Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné, náramné, úžasné mžurinky srdíčkové, která tady takhle jako odpočívá. Už se takhle jakoby v podstatě vyložila na škrabadýlko. Oni tady holky řádili, oni zase začnou v noci řádit. To je jasná zpráva, jasná věc. Myslím fazolku a mžurinku. To je klasika. A já jsem chtěla říct, že mžurka je kočička, která pochází přímo tady z vesničky. Přišla s roztrženým třetím víčkem. Paní doktorka jí to sešila, opravila, zároveň holčičku vykastrovala. No a nádherná mžurinka teď tady u nás vlastně čeká na to, až se ozve nějaký super páníček, až si vezme holčičku do bytových podmínek, protože ona je taková úžasná holka. Myslíme si, že z ní vyroste pořádný kusanec ženský. Ona je krásná, náramná, má takovou ofinku parádní a je to milá, hodná holčička, takže umí to pěkně roztočit, ale je to takový zvířátečko milovaný. Takže vás mžurinka zdraví. Abych ještě dodala, že ona chodila k moc hodným lidem stalo se tak, že jsme se o ní dozvěděli, začala docházet na zahrádku a začala ujídat slepičkám papání. Takže i tam moc hodní lidé, kteří a propo přes nás i kastrovali ty toulavé kočičky, které se tam namanuly za ta léta a tak dále. A mžurka tam přišla, pojídala teda slepičkám to krmeníčko, až nakonec hodná, krásná holčička přišla s roztrženým víčkem. Ti naši vlastně sousedé tady z vesničky tak ji krmili, začali jí dávat papáníčko. Jednoho dne přišla právě s roztrženým víčkem a dostala se k nám do útulečku a teď tady čeká na svou příležitost. Takže mějte se krásně, přátelé. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.